světovou novinkou v cyklistice po 150 letech od prvního běžného jízdního kola je cyklokočárek Dandy. Vyvinula ho firma česká v Lanškrouně na pomezí Čech a Moravy. Společnost Dandy Trade vyvinula cyklokočárek pro veřejnost v roce 2012 a vstupuje s ním nejenom na český trh, ale i na trh světový. Můžete ho buď vozit samostatně, nebo připojit místo předního kola ke svému běžnému jízdnímu kolu. Dítě tak máte stále před očima a na dosah ruky. Samozřejmě je ho také možné složit i třeba do auta pro přepravu. Pak stačí velmi jednoduše během 5 vteřin složit zadní zádíčka toho kočárku, oddělat kola z bubnových brzd, složit přední kolečko a ten cyklokočárek vložit do auta. Myslíš, to je ale výborný. Určitě se mi na to mělo hrozně moc dobře. Myslím si, že to je mnohem praktičtější, než když děti máte za sebou, takhle opravdu na něj vidíte, když se něco děje, můžete hnedka dítěti pomoct. I tu hlavičku, jak pán tady říkal, můžete hnedka narovnat. A určitě vzhledem k tomu, že my bydlíme až v Krkonoších, takže tam ty hrboly jsou všude a nelíbí se mi, když ten vozíček je za vámi, že opravdu nemáte kontrolu nad dětma, ten vozíček jenom takhle skáče, když to tohle máte upevněný. Je to opravdu výborný, doporučuji všem maminkám, cyklistkám. Protože cyklokočárek je pouze jednou specifickou variantou, pak tricykl, který uděláme velmi jednoduše jenom přehozením předního kola místo cyklokočárku, umožňuje, aby byl i například pro seniory nebo pro osoby s obtížemi, s obtížnou pohyblivostí. Protože například u seniorů, pokud dojíždí do křižovatky, musí ze svého běžného bicyklu před křižovatkou sestoupit, vlastně spadnout z té šlapky, rozhlédnout se a pak složitě rozkoloběžkovat svůj pohyb do křižovatky. S použitím jednoduché verze tricyklu, cyklokočárku, tak senior velmi jednoduše do křižovatky pouze dojede, nesesedá. Je to stabilní 3-bodový systém a navíc takový cyklokočárek je možné doplňovat o různé košíky pro nákup. Je ho možné doplňovat o uzamykatelné boxy. Senior, pokud používá tento cyklokočárek, tak nákup a zboží má před sebou, stále před očima. Za Lanškrounskou společnost Dandy bych vás chtěl pozvat k vyzkoušení cyklokočárku. Těším se na www.cyklokočárek.cz na vaši návštěvu.